V tuto chvíli jsme na Hofmanových boudách v areálu Černá hora Jenské lázně. Toto je nová šestisedačková lanovka Hofmanky Express, která je vyhřívaná a vybavená bublinou. Bude také nejrychlejší v Česku, protože bude jezdit rychlostí 6 metrů za sekundu. Běžně tyto lanovky jezdí rychlostí zhruba 4,5 metru za sekundu. Tohle je jedna ze dvou lanovek, které jsme pro vás, lyžaře z Česka i z Polska, postavili v letošním roce ve ski resortu Černá hora Pec. Ty investice, které jsme tu letos udělali, jsou v řádech 250 milionů korun, což je zhruba 10 milionů euro. Dvě lanovky ale nejsou jedinými novinkami, které pro vás lyžaře chystáme. Tady blízko Hofmanky Express otevřeme nové parkoviště pro 250 vozů. Také jsme posílili linky skibusu, takže z tohoto místa z Hofmanky Express je možné se za 10 minut skibusem dostat do Černého dolu, což je jeden z našich areálů ski resortu Černá hora Pec, ve kterém můžete lyžovat na širokých a mírných sjezdovkách. Ten areál je také vybavený sedačkovými lanovkami, takže ideální místo pro rodiny s dětmi. No a kromě parkoviště dvou nových lanovek, také posílení skibusových linek, jsme otevřeli 1,5 kilometru nových sjezdovek a dalších 2,5 kilometru sjezdovek vybavili technickým sněhem. Pro sezonu 2015-16 tedy chystáme ve ski resortu Černá hora Pec 41 km sjezdovek na jeden skipas. To je nejvíc v České republice a kromě toho zhruba 30 km z těchto 41 km je vybaveno technickým sněhem. To znamená, že jistota sněhu je tady zhruba na 75%. Letos poprvé jsme sezónu ve ski resortu Černá hora Pec rozdělili na tři části. Je to takzvaná vedlejší sezóna, standardní sezóna a pak top sezóna. Více to odpovídá těm zvykům lyžařů a tomu, jaká nabídka v tu danou chvíli ve ski resortu je. Co se týká vedlejší sezóny, to se bude jezdit zhruba do poloviny prosince a pak zhruba od 20. března. Vedlejší sezóna zabírá 20 až 40 dní ze sezóny a v tomto čase se bude lyžovat za stejnou cenu jako v minulém roce. Standardní sezóna, to je zhruba 60 dní ze sezóny, tam jsme zdražovali v řádech 10 korun, bude se lyžovat za 690 korun na den pro dospělého. Pak je tu top sezóna, to se týká právě vánočních svátků a také února, je to zhruba 40 dní, ve kterých se bude lyžovat za 750 korun za den pro dospělého. Kromě toho samozřejmě se lyžaři můžou těšit také na zvýhodnění pro rodiny s dětmi. Děti do 6 let, respektive jedno dítě do 6 let, tu bude lyžovat s dospělým doprovodem zdarma. Rodiny s dětmi, pak i staršími, mají zvýhodnění. Děti a junioři v těch rodinných balíčcích lyžují zhruba s 50% slevou. No a co se týká rodičů malých dětí, poprvé letos budeme zavádět také střídací rodičovský skipas, tedy dva dospělí se mohou střídat s jedním skipasem a právě k tomuto rodičovskému skipasu je možné také získat jeden skipas pro malé dítě do 6 let zdarma. Takže ideální místo pro rodiny, které chtějí naučit své děti lyžovat, přijďte sem k nám do ski resortu Černá hora Pec.